Ahoj, já jsem Blanka. Já jsem Gáby. Blanka je zakladatelka plaváčku. A Gáby je ta, která se stará o Instagram, o Facebook, o Reelsy, dělá báječný Reelsy. A tvoříme společně Plaváček, plaváček fest. fest. Plaváček Fest je oslavou 30 let plaváčku. Plaváček Fest bude u vody. Bude o vodě, bude tam paní voda, bude tam paní Hoda, krásná. Bude to u Sázavy. Sázava, Sázavský ostrov, Kemp, Sázava, u Prahy. V čase 9. a 11. září 2022. A děláme si to sami. Takže pokud cítíš stát se patronem, přispěvatelem, podporovatelem, podívej se na webovou stránku plaváček festcz A můžeš nám pomoci zhmotnit naše sny. Protože sny, to my umíme. Ty my totiž žijeme, takže jestli se chceš, se, se chceš sosnout toho, jaké to je, tak přijeď. A září. nebo nás chceš poz, poznat, nebo nás chceš pozdravit a zná, znáš nás už delší dobu, tak jsme v tomto čase o víkendu 9. až 11. září právě na Plaváček Festu, kde budou divadla pro děti i pro dospělé, živé divadla. I loutková divadla, zpěváci. Bude, zpěváci, bude tam didžeridu, budou tam maséři, sauny, sauny a hlavně stánky s jídlem, s dobrým jídlem. Budou tam, i, do, bude tam i dobrá muzika, bude tam Kateřina Marie Tichá, Benžís, Aneta Langerová, Midi Lidi, Marieška, Maruška Telšarová. Neres a Lucia my ti lidi si říkala, vy. já, zrní. zrní. ještě tam bude zrní, takže tam bude tolik muziky a tolik radosti a workshopů a sdílení a výborná čajovna, kde bude čelaut. A nezapomeňte, že Plaváček Fest je hlavně rodinným festivalem, takže je primárně pro mladé i starší rodiny s dětma. Takže ať máte děti ve věku 2, 3 nebo děti ve věku 30, 40, přijďte na Plaváček Fest. I s maminkem. Takže my se budeme moc těšit, protože my žijeme fest a žijeme vodou. vodou.